Davide, vítězství nad Zlínem, jak sladce chutná? Chutná hrozně sladce, protože jsme se od začátku sezóny trápili bodově doma a konečně jsme to protrhli a získali jsme všechny tři. Bylo to důležité. Jak se to vítězství rodilo? Nejdřív si to pozoroval z lavičky, poté ze hřiště? Tak rodilo se hodně těžce, tam v podstatě nám úplně vypadl dech, když David Štípek tam udělal kličku Grigimu a vracel to zpátky, tak tam jsme přežili klinickou smrt a nakonec se k nám štěstí přiklonilo a odmakali jsme to a vyhráli jsme. To by bylo hodně nepříjemné inkasovat gól do šatny. Přesně tak, bylo to myslím ve 44. minutě a to by mohlo být i smrtelný. Jste pak na Zlín vlítli po obrátce, to bylo hodně důležité. Přesně tak, já nevím, co se dělo v kabině, já jsem tam nebyl, ale myslím si, že trenér měl určitě nějaký proslov a druhou půli jsme odehráli, myslím, dost obstojně. Jak ty si vnímal to, že jsi začal po několika zápasech v základní sestavě teďka na lavičce? Tak já jsem to vnímal tak normálně, jako před každým zápasem. Trenér se mnou mluvil, řekl mi, proč se takhle rozhod a já jsem akceptoval jeho rozhodnutí a byl jsem přesvědčený o tom, že tam nastoupím a že můžu ten zápas rozhodnout a nakonec jsem to potvrdil druhým golem. Ta branka byla hodně důležitá. Co se tam stalo? Jsi využil zaváhání obrany, to vypadalo, že jsi se zmocnil míče a pak už jsi neměl problém. Skorovat. Přesně tak, myslím si, že to byl Hájek a ten se otáčel, vracel to zpátky golmanovi, vůbec o mě nevěděl a já už jsem měl snadnou pozici. Čtvrtá branka, to je slušná bilance pro podzimního střelce Teplic. Tak musím být pokorný, určitě 4 góly je pro mě dobrý, ale těch gólů mohlo být mnohem víc, každý zápas mám spoustu šancí a bohužel proměňuji jenom malou část toho. Teď pojedete dvakrát na hřiště soupeřů. Jaký máte bodový cíl? Tak bodový cíl je určitě 6 bodů, protože my chceme získávat každý zápas 3 body, ale určitě, abych řekl pravdu, bylo strašně důležité, že máme teď v zádech tu výhru domácí a jedeme ven prostě s čistou hlavou. Dnešní zápas byl ve znamení Dne otců, tak zkus zazpomínat i na své začátky, jestli tě tatínek přivedl k fotbalu. Přesně tak, já musím poděkovat vlastně tátovi úplně za všechno, kde teď jsem, protože kdyby nebylo jeho, tak jsem vůbec fotbal nezačal a vlastně až doteď mě strašně s mamkou podporujou a jim patří velký dík. A poděkování za ten gol, který asi věnuješ tatínkovi. Přesně tak. Romane, jako první jste dokázali Ševce vyzout z jejich pohodlné podzimní obuvi, díky které šlapali soupeřům po krku. Jak je to příjemné? No, příjemné to určitě je, ale říkám, že každý vítězství je prostě příjemný, takže jsme jenom rádi, že se nám podařilo vyhrát ještě k tomu doma, než jsme ještě tenhle půlku sezóny nevyhráli. Protrhli jste tu škaredou sérii, kdy jste vlastně vyhráli snad 8 měsíců doma. To vás může nastartovat k dalším zápasům? No, tak doufáme to, že nás to nastartuje, protože určitě vyhrát potřebujeme. Podle mě tyto 3 body jsou určitě pro nás hodně důležitý. Teď 2 zápasy venku. Cíl bude určitě potvrdit vítězství z domácího prostředí. Určitě pojedeme, určitě jen vyhrát, tak doufám, že se nám to povede. Ještě zpátky k tomu dnešnímu utkání, jak těžké bylo na Ševce vyzrát? No, těžký to určitě bylo, oni jsou dobře konsolidovaní, mají trenéra, podle mě taky výborná taktika. Jsem tam slyšel, nějaký mají prostor, nějaký 6. prostor, jsem tam říkal, tyjo, jsem to v životě neslyšel. A... No, tak prostě jsem... Bylo to znát na hřišti, že mají ne 5 smyslů, ale 6? No to nevím, teda nevím, jestli mají někdo 6 smyslů nebo 5. No prostě jsme prostě rádi, že jsme je porazili. Je to jedno, jakou mají taktiku, hlavně jsme vyhráli, měli jsme asi lepší. No a dneska udeřovala tvoje levačka, tak jak bys popsal tu branku? No udeřovala, no podle mě moc neudeřovala, a pak udeřila z jedné náhodné šance, takže jsem rád, že to tam aspoň padlo, se mi moc nedařilo, ale tak ten gól aspoň nám pomohl k vítězství, takže jsem za něj rád. Ty tu branku si slavil kuriozně, protože jsi měl nějaký výraz jakoby zarputilej, nebyl tam moc úsměv? No, nebyl tam úsměv, no tak na mě pískali fanoušci, já jsem si to zasloužil, ale jako tak nešlo mi to, myslím, že mi odskakovalo, tak fanoušci jsou o to, aby podpořili prostě, nepodpoří. Už jsem na to tady zvyklý, tady nás moc nepodpoří, tady podpoří 10, jo, 20 ne, takže říkám, ať si pískaj, no co mám říct jako víc. Na druhou stranu umění útočníka je v tom, že i když hraješ špatně, dá branku a to se ti podařilo. Jo, já jsem říkal, že za tu branku jsem prostě rád a co mám říct, no, to z toho pískání jsem zklamaný, prostě jsem byl prostě naštvaný na ně, no, co mám říct, jsem byl naštvaný a nepodpořili mě v tom a protože jsem dal tam, gola jsem dal pro moji přítelkyni a čekám miminko, takže se těším z něčeho lepšího, než aby na mě pískali, jak jsem měl v hlavě něco jiného. Tak pojďme si to říct, nastávající tatínek Roman Potočný, jak se moc se těší na miminko? No určitě se těším moc, už,
Že by byl leden, říkám, doufám, že nebudeme na soustředění, když to na ní přijde, jak se tak modlím, aby jsem nebyl pryč, když bude rodit. Dnešní zápas byl i ve znamení víkendu otců, tak máš příležitost popsat své fotbalové začátky, jestli tě tatínek přivedl ke Kopané? Určitě, mě přivedl v 5 letech ke Kopané, pak mě trénoval asi 3 roky, od 3, možná 4, bych mu neřekl trošku míň. A určitě bych mu chtěl tady tím víkendu otcům poděkovat, že mě přivedl k fotbalu.